další tady kolegu ze Slovenska, který musí na zase tak v případě, že to dáte dobře, tak vysvětlujeme vám je dát. Ladies and gentlemen, we have this thing again, watches. This is our friend from Slovakia, so calm down, so come to meet the speaker's corner. Thank you.
vítězí Modrý Roka Žiková. Nutrition.